Čau, to je Jirka Michal, vítám vás u 116. dílu mojí nekonečné série a v tomhle díle chci všichni možná poznat podle toho nástroje, který držím v ruce, tak dneska budeme těžit dřevo, budeme kácet stromy, tamhle zádu megatize, jako jsme dělali v minulém díle. Já třeba ty dva díly nahrávám hned po sobě, prakticky se vám se běhnu tamhle z horního patra, se vám se běhnu se dolů a přizbroval jsem si na sekirku, a že to je jediné, co se pod minulého dílu udělal, čili to znamená, že máme pořád pondělí 16. listopadu, akorát že teďka je 9 hodin dopoledne, ten poslední díl má něco kolem 47 minut, a to jsem se tam teďka ještě taky podíval. A já zase musím tyho prodlužovat, pouštím si teda stopky, tak stopky běží a můžeme jít asi teda na to. Takže jo, z toho lesu uděláme bone meal, to bylo minulé, jak jsme farmili ty skeletony a jdeme zkusit nechat vyrůst ty stromy, jestli teda už nevyroste nějaký z nich. Kdyby samozřejmě vyrostl, tak bych byl jenom rád. Ale o to si měl pochybu, že to bylo poměrně před chvílí, co jsem to dělal, to asi půl hodiny. No, přáním. Ani ne půl hodiny, 20 minut maximálně. Co jsem tady nasázal ty stromy, takže uvidíme, jestli už to vyrostlo, ale jsem se zachoukal sebe noc. Takže pozor, takže já si ani pořádně nepamatuju, kde ty stromy byly. A tady jsou dva. Jo. A tady dokonce ještě je sapný, tak jo. Já fakt nevím, jak to rostlo ty stromy, takže musí dát tam to, že potřebuji půl staku jenom na jeden strom, ale nevyroste. Proč nevyrost? Já už nevím, proč, počkejte. Ještě jednu potřebuji, hop. Tam je další sapling, vidím, tam je další. A! Vyrost, výborně. Mám kunifix, kolik toho potřebuje. To by mělo čas chybět ty starý verze Minecraftu, když se prostě na to klikuje jednou a ten strom vyrost. Říká, že se tady není málo místa na ní. Vidíme, zkusím ho přesunout třeba sem, hop. Já tu houbu nechci. Boumíl. Ha! No, to je trošku zaprsej, ale v pohodě. Nevadí, jak jistě to nebudou vypadat, jak se měl by tady byli. Připravený na kdykoliv skácejí. No nie, že další vyrost, ale mám posledních 45 boumílů, či čtvrtě z toho, co jsme nebo v tom půlku jsme spotřebovali. A co ještě spojenou, kde byly ty zbývající. Tady myslím, že jsem kácel, že tady by někde měl být, ne? Nebo tady už vyrost? Já už možná vyrostl ten, co jsem sázal někde tady v těch místech. Kaš, jo, ten už asi bude vyrostlý. Že myslím, že se někde tady sázal. Co tady nevyrostl jen tak? No. OK, že ještě zkusíme nechat vyrůst jeden. Třeba tady v těch místech někde. Tady to je co, tady nahodě ještě, tak pojď. To necháme vyrůst a honem. A! To je jako menší, ale to je mi úplně jedno. Kam je jedno, jak ty stromy vypadají. A mě tady jsou. A ještě sem dáme již. To je problém tady s tím. Tak dáme třeba sem tady takhle. Tak to odpopeme. A pak. Okay. A. No prosím, ten je asi největší, co jsme teďka vypěstovali. Ale skeleton. Tak se tebe rovnou uděláme bone meal. Pěkná hodba, čili se odmlčím. Hop. Máme dobrý palmy. A kostně drop. Svíjde. Ještě jenom, když jsem padl, tak pozor. Když je noc. To je takový provizorní, ještě jsem třeba.
takže spíme. Dobré. Dojíme se. No a jdeme pokračovat v projektu Mega Tiger. Takže dneska se zase budeme celou dobu věnovat Mega Tiger, aby má se celou dobu tam. Nebude to nic další, ale minulý díl bylo trošku delší, takže tady ten zase bude třeba o trošku kratší, ale no, nevím, uvidím. Uvidím. Je to hrozně těžký, hele, skvěle to ještě, počkejte. Ještě než umře. A ještě mám aspoň ty XP. A máme XP, výborně. A z žádný kosti. Pro skeletoni po sobě, co jsem zabil, nedropuje žádný kosti. A co dát ještě jeden z toho takhle sem. Vůbec nemám problém. No, mohl by vyrůstat, díky tomu nevyrůste. Teď by mohl vyrůst. A! Jo, velký. Hodně velký. Co mi líbí. Co tady třeba? Takový malý místa, tady je docela, no, no, a ne. To už bylo moc nahňácaný. Či je třeba malinko sem, já stejně už na to nemám saplingy, ještě potřebuju dva saplingy někde sehnat. Tak, po, ty jsi tady takovej. Saplingy je ty, potom skácím to, co mám pod sebou, co bylo ještě. Plinky. Dělej. Takže já to spadnu, ale nespadnu. Ale tam je nahoře. A. Třetí. Ještě jeden. Tak. Nebuď strom a dropni mě sapling. To stejně neopadalo, protože to je na tom kření. Tak, nebuď strom a dropni to. Nezničím, ale to nezničím ještě. Zničím. A to už nezničím. Ale tady. Tak mohli propadnout, aniž by jsem je viděl. A, máme pět. Tak, kam už, já jsem říkal, že ho šoupnu. Třeba jsem tady takhle. No, no, tohle, spíš někam dál. Kam jinam ho dáme, počkej, já tady takhle, zkrátím na ten strom. Ještě. No, co tady nepotřebuji? Písek. Sklo, když jsem říkal, že ten písek hodí do vypauny, ale jedno sklo. Čo by mě bylo jedno sklo. Teďka mám docela zásoby, když vím, že potom bych se tady... Když vím, že jak mě dojde, tak se tady pokyná, za to, že jsem tady třeba ten písek vyhodil. Je třeba to jedno sklo, by se mi třeba vyhodil. A to je jedno. Písku tady mám pokoj dost. A pro jedno by jsem zrovna do pouště chodit nemusel. Pro jeden písek. A mě potřebuji to dřevo, jo. Tak jak jsem tady teďka dělal ty stromy, tak to bylo hlavně takový vedlejší. Myslím si zajišťovat dřevo na příště. Jak mě vykáčím tady ty prťavy, tak samozřejmě půjdu do těch velkých. I když ty malý, to bude ještě chvilku trvá, než to vykáčím, protože to máme ještě... Tady to se beru a hejka to dopovím. Takže vlastně teďka jakým směrem bydlím? Bydlím... Někde tam tím směrem, že to znamená, že tam tím směrem je ještě vůbec nedotčená tajga. Dost velká, takže... Tam je ještě těch malých stromů hodně, takže... Než půjdu těch velkých, tak to bude chvilku trvat, ale to už je velký strom. Jo, že to... Takže ty velký stromy, to bude ještě chvilku trvat, než do nich půjdu. To vyrubat.
No ne, když jsi tady takový stranou, tak to, tady jsem stejně v Pajze, ne, pokud se nepletu. Ale tady to furt mega Pajza. Kaš? Ne, takhle. Mega Pajza, jo, takže furt se mega Pajza, tě. Když to je možná už takový nějaký okraj. No, to jsem to chtěl, ještě by nějak náhodou, jo, tady jsou třeba stromy. A potom je nahradíme nějakými velkými. Sem. A sem. Tady je malý strom. Tady je velký strom. A ten zatím nechat. Jo, tady je malý strom. Nahoru musíme. Překvapivě. Měl by se tady možná trikapitátoru vidět, co dělá, jak by to vypadalo, že by se nějaký velký strom skácel trikapitátorem, třeba tady ten. Celkem zajímavé, jak by to vypadalo. To by celkem zajímavý, tě. Co myslíte? Když tam trikapitátor potřebuje Forge, což je takový devetní program pro ty, kdo by to nevěděli. A to tam ale ty vody, aby mi to nedalo ten damage. Já nejde damage, to nedal. No tak. Malý strom. Potom to proběhnu opačným směrem, pozbírám saplingy. Mají to velká buklo, to spíš jako. Než buklo. Na bukvi jsem reagoval trošku jinak, velký strom, ale sapling. Ještě tady ty skácím. No tak, nemohl jsem tady to jedno dřevo srazit. A ještě se vám nestaví, no tak. No. Takže mám takovou smůlu, nepřijde. A to je takhle to skáče celý, jo? Co jsem chtěl, jo, ty saplně je vlastně. A prosím, pojďte si, kolik je tady ještě prtělek stromů. To je hodně dlouho trvat, než půjdu do těch velkých. Tady je saplně, tady je saplně. Počkej, tady je ještě takový prostor, takže tady zkusím nějaký už nějaký zasadit, jo? A jen to vybavíme tohle. Tady uděláme prostor. Jo, spadnu teďka. A máme sapling, vidím, tak se je spawné. Není skoro to najít někde to místo. Na to konce tam bude, no? A co jsem to chtěl, jechal si ten boumír do ruky a si to nechat vyrůst ten strom. Máme ještě půl staku. A! A takový malý zase. A to je jedno. Je to úplně jedno, jaký vyrostou. Mě pozor, že byl ještě takový prázdný prostor, ale tady jaký prázdný prostor, tady na druhé straně kopce. No již, vidíš. A jo, možná tady necháme nějaký vyrůst ještě tady na té straně. Nemám jednu hlínu, já jsem zase zahodil třeba. Hop. Takhle. Doplnej. No výborně, ten je pěkný. Všechny jsou tady pěkný, tohle mega tady, já se mi fakt hrozně líbí. Hop. No tady nic. Tady jsou nějaký, vidím. Tady jsou nějaký, vidím. Tady je nějaký, kolik máme? 20. Mounil mě bohužel nevystačí.
Počkajte, tady to z toho lovíte, to se mi nelíbí. A kolika bylo v těch lovíte? To bylo tady dobře lovíte. To půjde to jedno dřevo obětu, hop. Já vám, že musel by se mu položit dobře, takže jo. Takže ale to je na dvou bocích, tak mě už nějaký dva boky, jo. Ši Kriste. Pojď sem šup. A jasně, ještě jeden bok potřebuji, ne? Pojď sem. No tak. Dobré. Tady tě zase dám mě přírodně. Já se běžím vyspat, no, ale nahráno 15 minut. Případně to ještě někde zabiju nějaký oskoleta, když se spal, ne? Když ne, tak ne. Ale zrovna, výborně. Já. Kosty chci. A výborně máme i kosti. Kosti. Dneska využijeme. Nechceme. Proč běžím sem, když se chci vyspat? Tak jo. Takže vyspím se, potom napiju se taky mezi tím, že začínám mi vyskov krku, protože už hodině co točím. Začal jsem v 8.02 a teďka je 9.09. A v té pauze mezi těma dvěma díly jsem se napil, že se napiju teďka. Tak dobrý. Dobré. A vracíme se do Megatajky a zkusíme najít někde uplatnění pro to, co mě zůstane ještě ty semínka, co mám. Ty saplingy, ne semínka. Semínka je trošku něco jiného, než to jsou vlastně taky, jakoby se dalo by se říct semínka, ale ne tak úplně semínka, ale tomu říká saplingy, prostě nebo sazenice. Tenhle lidi jsme teďka vypěstovali. Nebo minulý díl už to jedno. A už je tady, dobrý den. Pane Creeper. Patrk. Jak si myslel, že mi dostane jenom ťuch? To. Myslel si? A ne to myslel jednu věc, že se umím bránit. Pak jsme to tady chtěli zasadit, tak jsem vlastně říkal, že už ne, tady to je zero, co ztrácem. Tady by nějaký virus mohl, počkejte. Zrušit všechno tady okolo, zrušit, dobré. Omíl. Tady. No prosím, tyjo, teď se nám dobře prosto. Kam teďka další, kam další? Nemůžu běhat, kolik máme dřeva, počkej, já si ještě opracuju. Tak. Tak. No i barně zase nějaká zásoba je. Jsem třeba... A já bych se hodil tady do toho prostoru, tady je hodně velký prostor, právě tady tak pozor. Když tady není taková ta hnědá hlína, ale to je mi úplně jedno. A roste to i na trávě tady ty stromy. No prosím. Jeden, ale se jich dáme víc. A dáme takhle třeba druhej. Ničím to úplně náhodně. Hop. Bej. Tady to jde pryč. No prosím. Jak jsem pěkně vždycky zapadnou. Jsem pěkně další. A mě ten boom možná vystačí na všechny srdce. Jsem sazenice. Že mám 20 boomírů a ještě na jeden strom mám sazenice. Jako. Ještě ani nějaký nejsou, ale pochybuju. Nejsou. Tady už se nic nevejde, tady to je v kopci, to ne. Pěkná hudba, takže zase se na chvilku odmlčím. Když už je z ní půlka pryč, a to je. A poslední strom, pojď.
Mám hodně virus. Ať. Takový velký. Kam máme po všem? Už tady nic dalšího není. Dobře, od nás kácem ještě tohle. Tady se možná hodili 4. To pochybuji, že z tohohle jednoho dostanu. Nedošáhnu nahoru. Uvoj, z tohohle dostanu 4, zatím jsem nedostal ani jeden. Ale jeden. Druhej. Po druhej. Třetí. Pojď ještě jeden. No, to jsme na to čekali, možná zkrátíme něco dalšího. Takže tam zase není jistota, že mi spadne jenom jeden. Chtěl by to spíš něco malýho v tom případě. Malý strom, jako i ty s tou hubenou korunou. Ne tyhle ty, ale... Nebáj. Dobře, ty stromy, ty tady se mi hrozně líbí. Takový ty stromy s tou mrňavou korunou, jak má jenom těch pár jehličí na sobě. Takový ho myslím. Tak jdeme na ně, jdeme na ně. Dřevo. Říkám dřevo, ne, klumpáč. A jeden chci, jeden sapling. Tak tě skácím, stejně tě skácím. No, výborně. Krása. Sem. Paráda, opracovat. Ne, oni spadli dva. Shit. Tak ten jeden, ty vodě, co s ním? Uděláme malý strom. Když tak hnedka skácím. Asi jo, co? Tak, pojď. Máme malý strom, ale nebudu tě zečovat boumílem. To bylo mimo, teďka nemám moc, dělal bych toho teďka víc. Nemám, no počkej, tady, když udělám velký strom, rozmnožím ho bomílem a ještě něco zůstane, tak udělám ještě tak malý strom. Kam ho zasadíme před? Mám, a to bude ještě sranda. Musím udělat dva malý stromy. Počkej, tak tady zasadíme jeden velký, je to sem, tak pozor. Takhle. A modlím se, dobré. A zůstaví mě dva boumíly, takže teďka to musí prostě co boumíl po strom. To je teoreticky mohlo být, protože tady máme ještě dost místa, pozor. Tak to chce někam, kde bude hodně místa, aby to prostě hnedka vyrostlo. A tak, tak dál pozor na ne, to jsem třeba někam sem, zrušit. A teď se modlím, hop. Aha. Aha, kde pak je slunce? Poledne, nebo... Ale chce popoledně, že... Co s těma dvěma saplingama? Vyhodit a nechat respawnout, to mi zase přijde škoda. Já se je nechám, já uklidím někam do skladu třeba. No to je úplně jedno. A nebo je tady prostě někde zasadím a nechám je vyrůstat, časem je skácím. Tady necháme vyrůst jeden. Tady druhý, časem to zkrátím a jejich saplingy nechám vyspawnovat, když jsem ho dělal hlína. To nechci, abych konečně zahrabal tohleto. Hlínu potřebuji někde na... nějakou hlínu potřebuji. Mám natočeno 23 minut, skoro... Říkám brko 24. A jsou ty šípy, co jsem vyhodil, jestli to je jak vlastně po těch skeletech, co jsem zabil, jak nic nebylo. Kosti jsem spotřeboval na boumíl, šípy už se vyspawnuly, kromě tady těch jedněch z toho posledního. Jo, tak z těch skeletonů už nezůstala žádná památka, kromě těch skleček, jenom že zkuste je rozeznat. Těch 135 levelech, co mám. A přemýšlím, co budu dělat. Točky si dám takhle zpátky, uklidíme to dřevo, nebo se ho nechám. Jenom zase v příštím díle budu pokračovat, já se ho nechám, to dřevo. A rovnou si naberu nějaký sklo. Příští díle, který pravděpodobně ještě teďka budu hnedka zase točit, a budeme pokračovat. Tak to klidně možná už mohlo vystačit, že potřebuji jenom vlastně dodělat tady to, tady ten drtek. No drtek. Tak jako v podstatě to sklo už moc nebude, spíš tam bude ještě víc dřeva.
Třeba tam bude víc, ale moc ne už. Aha, to tak bude díky vesničanům. Doufám, že aspoň žádný nepropad. Nepropad. OK. Tak jo. Přemýšlím. Jak zvykám na něco podívat ještě. Ale co? Co už tak sníme, klidně, s tím nemám problém jedno, do tom flash. Vy byli třeba dva, ale tady nechám, ale ještě tady jenom jedno. Ale no, klidně s ním. Perlu, já se chci na něco podívat. Co to je za díru? Jo, tady jsem vlastně těžil hlínu, když jsem stavěl tři farmy, tady jsem těžil hlínu, tady to všechno bylo zaplněný hlínou. Nebo trávou a já jsem to takhle vytěžil, protože jsem potřeboval hlínu. Aby jsem zaplnil ty patra. Stejně jako tohle od kovu, ale tady. Tady to bylo to samé. Tady jsou takovýhle díry, ale. Sakra, musel mi to dát hunker. A moje kovu, ten nechám, ten je u lávy. Tenhle tady taky, já si nechám, už se ho vytěžím, já se ho vytěžím, počkej. A ještě si ho vytěžíme. O, takový rozložitý. No to jsou dvě. A pěkný bordel po inventáři. Ještě něco tady je. Dobre. Říkám, tady je taková díra. Ještě já to nemám, aby jsem ji zaházel. Ty žuty tady také někde vypoložím. Kam je položit? Kam je to moc nebude vadit, pozor. Slepice snesla lice. Ten. Tady myslím taky byla nějaká hlína. Mám ten pocit podle toho tvaru. A nejde jaké ty šuty prostě někam položím, hotovo. Tady si tak odkopnu ještě jeden. A jde udělat ten řádek. Šup, a je to. A to bylo, že jsem se chtěl dostat nějakou tam pět nahoru, když jsem měl skopaný jenom první dvě řady, jak tady to se nějak schovalo, pak jsem tam vrátil ten šutr. Jenom kdybyste se někdo ptal, proč ten šutr takhle je sám. Jedinej. Kdyby spát. A ukončíme ten díl, protože to už má 27,5 minuty, takže... Já jsem, že tady ten díl však bude o něco kratší. A to vůbec nevadí. Teďka byly vlastně dva díly stavět, tak teďka jsme zase dali odpočinkově a teďka můžeme zase dva díly stavět. Což bude tohle. Teďka se vyspím, půl to ukončí, natočím ještě jeden díl, kde doděláme ty stěny. Případně začneme už s patry. Když to pochybuju, to spíš doděláme jenom ty stěny. A pak uvidíme, jak to bude s časem. No, uvidíme, jak to bude s časem, třeba ještě něco vymyslím. Točky, ten kou, mám 45 kou z takového drtku, co tam byl. Výpalovna. Ještě teďka rychlosti to shodíme do výpalovny. Dodělit. Jedna. Dva. Tak, kou je využitej. Tak jo. Už jsme dělat, ale my se věnovat tomu dva. Mám aspoň ty obvodové stěny už dostavěný. Pržu jsem, chtěl jsem na rozhodní. Vyspal jsem se, už jsem brzy šel tam. Tak hodíme se na peru, tahle jedna tráva už je tady hrozně dlouho štvaná. Tak jsme to takhle odstravnili tu část. Pojď nahoru, jelikož to končíme ten díl. Tak. Směrovat, dobré. Jo, děk, já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za schytí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte obohatnotit, rád si vaše hodnocení přečtu. Dneska jsme zase, no nedělali jsme nic závratného, prostě jsme se po většinu dílu pohybovali tam v Megatize, takže bylo takový zajímavý, když jsme už vyrostli, ještě nevyrostli. Tak jo, a já se s vámi teda pro dnešek rozloučím, ještě jednou vám děkuju za schytí, doufám, že se vám tady to video líbilo, bylo to takový odpočinkový, jakože teďka jsme dva díly stavili tady tu potion místnost, tak teďka zase, no tady malinko, no potion místnost, spíš potion budovu to bude,
spíš novou Amerika Potion budova. Tak jo, a já se s váma ještě jednou rozloučím a zase někdy. Ahoj.